Samozřejmě. Hey, Ride the Fit, vypadám jak Charlie Sheen. Počkal jsem se, než vyjdou všechny díly back v rapu, těch videoklipů soutěžních, abych mohl natočit tohle video, kde se na ně všechny podívám a zhodnotím je pro lidi, co mě neznají, protože tohle je první takovýhle video, co dělám. Já jsem Woodstock, věnuju se tvorbě vlastní hudby, hudební produkci a všemu okolo, tak okolo 5 let. A proto mi přišlo, že by moje reakce konkrétně na tohle mohla být celkově tak nějak objektivní a jakž takž přínosná, protože co jsem viděl, tak spoustu těch reakcí, jak už v komentářích nebo tak různě, bylo spíš negativní. Hodně se to soustředilo na toho Eggyho právě, to je přesně důvod, proč se ho nechám nakonec. Každopádně nebudu to zdržovat dál a jdem rovnou na první, což já si myslím, že dám od JBho Se mnou ruky hore. Mám červené oči, nespal jsem 2 noci, mám takový pocit, že jsem se ocit a poradím vole, ale jak profík, jdeme si pičo, zebrat ten profil. Nemám skoro žádný budget, ale šla proti. OK, první pocity k videoklipu, asi OK, sedne to k němu, něco, co jsem očekával, nečekal jsem nějaký extra výtvarný věci, což není žádnej hate, je to prostě určitě jeho styl a rozhodně se to k té hudbě hodí. Beat nešpatnej, ne nějak extra, taková klasika, trošku mě nebaví ten plochý kick, ale ta flow zatím sedne do beatu, není to nějak extra zajímavý, ale zase ne nějak extra špatný, protože nevím, co mám očekávat od ostatních, takže to nemůžu úplně porovnat. Hudebně 5 z 10, úplně upřímně, a vizuálně 6 z 10, dobře natočený podle mě, ale není to originální. Na hlavu mě čave, u nás v ulicích už je to dané, i když nemáš, tak platíš daně. Smrdí z ulice, víš, že nejsem bolest, jsme na stejný lodi, já jsem s váma dole, na stejně mluví za mě jenom bolest, a přišel jsem z pekla, teď vypoutím oheň. OK, OK, jsi ready na ten switch? Pojď se mnou, pojď. Chytaj se za hlavu, Jesus, Ostrava jede do beatu, milujou to tady všichni, se mnou ruky hore, víš co. Chytaj se za hlavu, Jesus, Ostrava jede do beatu, milujou to tady všichni, se mnou ruky hore, víš co. OK, switch dobrý, změna té melodie v tom beatu, ta mě tam chytla hodně a s tím, jak na tom plave, rozhodně mě to bavilo víc jak celý ten úvod předtím, tak to asi jako má být, logicky, že refren bude takový zajímavější, ale líbí se mi ten kontrast. Jsem nečekal, že to bude takový, mít takový klubovější vibe, baví mě ta melodie, teďka v tom refrénu a uvidíme, jak to půjde dál. Někdo říká, že je kouč, já jsem pojebány, stokrát poradil nám tuto tu, rozbídíme flašky o zipi, čo nevidíme strop, protože jsme běhu jenom já a moji pros. Baby, proč se na mě zlobíš? S klukama se věku najebány jako zombík. Nezvěrne jsem fón, zrovna jsem si to, že FNL. Přijde mi, že tuhle flow už jsem u nich někde slyšel. Ne, možná se mi to jenom zdá. Já to střelím jako sniper, má to v piči, no tak sorry. Ne, fakt tohle zní až moc jako FNL. Fresh jsme mladí, pojďme žít, pojďme to zabít. Chci vydělat balík, jestli to dám, budem slavit. Jsme fresh, jsme mladí, pojďme žít, pojďme to zabít. Baví mě tenhle klubovej vibe, nebudu lhát. Tam budem slavit. Chytaj se za hlavu, Jesus, Ostrava jede do beatu, milujou to tady všichni, se mnou ruky hore, víš co. Chytaj se za hlavu, Jesus, Ostrava jede do beatu, milujou to tady všichni, se mnou ruky hore, víš co. Chytaj se za hlavu, Jesus, Ostrava jede do beatu, milujou to tady všichni, se mnou ruky hore, víš co. Chytaj se za hlavu, Jesus, Ostrava jede do beatu, milujou to tady všichni, se mnou ruky hore, víš co. Video jsem změnil na 5 z 10, protože mě pak už nějak nezaujalo, bylo to takový stejný, nic moc originálního, auta, rychlý prostřihy, světla, scéna ve studiu, scéna s autama, scéna na parkovišti, na skladě. Celkově zpracování klipu zajímavý, myslím si, že by to mohlo být tam nějaký trošku originálnější prvky nebo něco víc osobitýho. A rap jsem teda zvýšil na 6 z 10, vlastně jsem to jenom prohodil, protože mě bavila ta klubová část, začalo mě to bavit víc, tady si myslím, že je to takový lehký nadprůměr. Já si myslím, že celkově dobrý, ale není to na 20 000 milionů českých. Asi Dianu number one soutěžní videoklip. Tiger sponsor. Na bytě tvoja oblúbená mamasita. Ja som z bloku Jenny from the block, nepýtaj sama na to, kam chodím na flow, i daroval mi ich sám. Ja tvoj flow prevárený jak v Bratislave baka. Rád kreslím si hudbou mo.
strany mod, lebo nemožem už počuť čajky. Videoklip moc dobrý, zatím tak se houpu mezi 7-8 z 10. Vlastně to jenom říkám, protože Diana je moc pěkná a já bych chtěl u ní šanci, prosím, můžu ti poslat nějaký beat. Je tam zase ten placatej kick, taky mě plně nebaví určitý frázování. Kam chodím na flow, daroval mi ich sám, jak. Tato část se mi úplně nelíbila. Snažím se najít to správný slovo, je to jak takový recitování básničky, asi je to nějaký její styl, počítám s tím, že tam někde přijde po nějakých 8-16 barech nějaký svič. Za všetky ženy, teraz stojím, tu jsou na. A za mě jako nejlepší rozhodně z těch holek, co tam byly všechny, ale nejsem si jistý, jestli to má na 1000 trilionů českých. Do houseu a elektro, hoci čo, jak automat, Mercedesom cruising, cítím se jak gypsy diplomat. Každý týždeň dálnica, za cílem být number one, z těba robí tvoja kunda, každý víkend bankomat. Na bytě tvoja oblúbená mamasita, já jsem z bloku Jenny from the block, nepýtaj sama na to, kam chodím na flow, i daroval mi ich sám. Jak tvoj flow prevárený, jak v Bratislave baka. Rád za všetky ženy, teraz stojím, tu jsem number one. Keď si si myslel, že jsem tu len kvůli kráse zedolská. Jsem vychovaná královnou, mám rešpekt krvi ulica. Mám větší street kredit, jak chlapci, nemusím si vymýšlet. Zrazu pri mne každá rata tata. Já už dobre poznám. Hrám s nimi game, volám to Kama Sutra. Můžem tě naučit, jak fakovat jít do huby a nebyt tupa. Nechrání lojalita, těba chrání kapuca. To je rodina na dvoch rukách, si to spočítám. Som number one a nuly horia, to je správna rovnica. Videoklip 8 z 10, dávám nahoru. Moc dobrý videoklip, bavila mě ta scéna s tím hadem, switch beatu moc dobrý. Klip na 8, rap na 7. Nevím, proč se tam na mě tak koukal, když procházel okolo, nevím, co chce. Jsou prevárený, jak v Bratislave baka, rad. No way, nevím, co v tom kupříku, zajímalo mě to. Patrol HF, se kterým se znám osobně, takže ho pěkně vyhrotím, protože mi to úplně jedno, nedělám si srandu. Hrozně nahlas. Samozřejmě. Myslel si, že to bude pěkný, stojí tady zmrt, co střílí jenom přesný. Můj rap, El Diamante, je to lesklý, za sebou mám zmrdy, dělaj věci, co se nesmí. Patnáctí chytil nervy a řekl, že si všechno vezmu, teď manifestuju ten život, co jsem viděl ve snu. Po vzestupech a pádech už dolů nikdy neklesnu, mám to v sobě od mala, píčo, jsem nos to v presu. Já zase mám blbej stát, v pátek se nejde spát, chci s kundama chlastat, a jestli chceš být up, musíš obětovat, hej, bej tou rickou, baby, takhle to mám rád, tak takhle to mám rád, jo, zase mám pln. Klasický, obyčejný trošku, bez extra nápadů, nebudu komentovat vůbec liriku, ale oproti JBmu určitý ráz, klip lepší za mě. Tady asi vidím trošku inspiraci od Maisieho, Kendrick Lamar, type shit, a podle mě v tomhle má ruce Strach, Nardovic, Lil Baby Type Beat, rychlý, ostrý hi-hats, tlustý hi-hats, bez kicku, 808, spins, je to spins? Vatek se nejde spát. Je to spins, tohle je dobrý shot, tohle mě baví, a koukáš, kde je tady? Who the fuck? Dobrý shot, jinak na těch schodech. To mnohstop nemůže se nám nic dát. Ty efekty je trošku zbytečný. Jsem já, pičo, záře, namíř. Tady by mohl být nějaký zoom. Ženu na cíl dávej a rapále. Pozor, dostal jsem šanci, tak jsem jí využil na max. Říkali, koukej další cigy, co chce repovat. Jenom nic neříkám, protože se tam nic nemění, pořád stejný. Co jsem říkal, je to stejný, pak už ke konci trošku se to opakuje, stejně jak JB má to chytlavý refren, který je sice trošku obyčejný, ale Patrol má dobrý hlas na tohle, myslím si, ale taky si nemyslím, že to je na 1200 milionů českých korun. Video 6 z 10 bavilo mě trošku více, jak to, co dělal JB, protože bylo takový rychlejší trošku a některý ty shots byly zajímavý, což JB tam měl OK ty auta a takový, nevím, jestli to byly drony nebo co ze zhora, ale tady se mi líbily ty určitý umělecký, jakože tam jediný se kouká nahoru, všichni ostatní v mikinách dolů, jak má na sobě tu modrou, všichni ostatní mají černou. A hudebně teda nechávám těch 6 z 10. Kuku Benz. Tohle je můj styl beatu. 9 na 5.
když jsi se mnou, cítím se trochu líp. Všechny moje rány se nanet zahojí. Chci tě vidět naho. Očekávám od něj trošku víc vyspívávání. Chápat baby, že jsem gang se kurevní. Vážný věci hoďme stranou. Kotě, víš moc dobře, že nebudeš mojí starou. Klip zatím nic moc. Jak naskledanou. Tiger sponzoruje, koukám celý Mac. Lízanou, všechny pošlu jinou branou. Pocity, bohužel, po tom, co dal na posledním dílu, nevím, co to bylo. Moje jméno střílí tak, jak samopalí. More, frajer, dobrý. To mě bavilo extrémně, to bylo fakt úplně zahraniční level. Diana a Niko mají zajímavější beaty, těžší beaty na to, do toho něco dát. Videoklip, bohužel, dávám 3 z 10, 4 z 10, jenom za to, že to má kvalitu. A některé scény jsou moc dlouhý a Tiger už by se na to mohl vysedat a přestat se tam spát a hudba teda 5 z 10, no, průměr. Bohužel, čekal jsem od Niko Benze, jak říkám, to poslední, co tam dal, bylo úplně na jiném levelu než všichni ostatní a čekal jsem od něj hodně. Můžeme se teda přesunout na poslední, na největšího favorita podle toho, co jsem viděl, co nabídne Aki a jeho anděl. Když vylezu na stage, mám slatu zář a rohy zároveň. U našem Dirty Girls paky trestám vzadu za klubem. Probůrávám brány do hradu za kletech královen. Taky čarodějnic za poradských vil a zprostých žen. Píšu zákony pro zlý holky, co zaslouží. Můžeš trestat, můj byt je zachytka, deviantky tu chtěj přespat. Až budu starý, budu je dál krotit z houpacího křesla. Celý tuchod dám za koňak, planty a plakáty z Alexis Crystal. Nevylezu z města, já jsem z betonu, ne ze stejného těsta jako ty. Mám trochu zvrácený vidění světa, chci jen holky, co jim při šukání půlky tleskat. Dneska tunelový vidění na konci září, tvoje kozy prozy, gamze, vlně, labirintem z černých růží. Místo tě bolím kutě s křízem jazykem, rozsada tvojí kůži, dám ti tolik lásky, že mi budeš ještě dlužit. Kope ti vášení na tvoje rameno, jsi moje muze. Damn. Naštěstě na celý večer jsem do těch očí pozerám. To je Blackies? Teď jsi v pekle ztracena. Když vylezu na stage, mám svatozař a rohy zároveň. U našim Dirty Girls pak trestám zadu za klubem. Probourávám brány do hradu za kletech královen. Taky čarodějnic za porádských vil a divožen. Uhněte mi z cesty, já si běžím pro tu krásnou prdel. Utrhl jsem jablko z nebe, pro tvý srdce vyletěl. Za ty černý oči jednou půjdu asi sedět. Stejně bych se svými hřichy ani do pekla nevešel. Klubu v klubu, v klubu vládne heavy pussy. Všichni jdou za ní, každý chce tu příchuť zkusit. Chci waterboarding, chci se tebou dusit. Mám jemný nutkání, lízat tvoji duši. Tam po nocích honím se za tím černým mekem. Jenom silueta mizí, potom srdce puká strachem. Počítám každou minutu s tebou, ale nevím, co je za den. Tvoje tělo museli vymyslet bohové s Atem. Konec? Je to konec? Asi jo? Když vylezu na stage, mám svatozař a rohy. Damn! U našim Dirty Girls pak trestám vzadu za klubem. Probourávám brány do hradu za kletech královen. Taky čarodějnic za porádských vil. Kendrick Lamar? Uhněte mi s... Jan Strach? Tu krásnou prdel, utrhl jsem jablko z nebe, pro tvý srdce vyletěl. Za ty černý oči jednou půjdu asi sedět, stejně bych se svými hřichy ani do pekla nevešel. Dobrej shot. Beat crazy. Hotovo? Fuka, tohle musím vidět, kdo na tom dělal. Produzuj Doga Clan. Dobrin, samozřejmě Dobrin, Mixmaster, Shadow Dobrin.
Matěj Smolny, insane, jsem se tady zapsal hodnocení, insane, nemám co vytknout, originální, dobrý scény, sestříhaný, insane, Alexis Crystal, damn, chvíli jsem si myslel, že to končí, nekončí, líbí se mi ta temná atmosféra, líbí se mi, jak úplně switchnul takovou auru. Má tam fakt úplně jinou auru než všude okolo, když si pamatuju ten jeho první v tom skupinu, jak tam dělali ten drill, kde byl teda insane beat. Tak on tam byl takovej, měl energii úžasnou, ale byl takovej, jak to říct, goofy trošku, tak jako poskakoval, nebál se toho, super persona a tady nečekal jsem to, čekal jsem něco, že to bude víc takový a tohle bylo fakt temný aura. Plus 500 aura, variace všeho možného. Bavily mě tam ty basy, které tam přišly, ty mě tam překvapily. Hrozně se mi líbí výběr, samozřejmě dělal na tom Dobrin, takže celkově ten zvuk byl výborný. A ten jeho projev, až teda na tu jednu část, kde mi přišel trošku off, nevím, jestli to byl záměr, ale jinak už jenom to, jak nastoupil a jak to vlastně celou dobu drželo nějaký takovou kompaktnost, klip. Dávám 10 z 10, shoutout, už jsem zapomněl, kdo to dělal ten klip, ale shoutout a hudebně 8 z 10, jenom proto, že ta jedna část tam úplně neseděla, nevím, jestli to bylo off, takže to strhlo jeden bod a druhý, co strhlo bod, že to bylo celou dobu takový dost podobný, to už je jenom takový minimální bod dolů, dávám jenom proto, že je tam vždycky nějaký možnost na to se zlepšit, ale celkově rozhodně nejlepší a už to má prostě úplně jinou úroveň, myslím si, že tohle něco, co by prostě, kdyby to bylo, jakmile by to bylo anglické, a prostě bylo by to světový, tak to má prostě úspěch. Takže bych to seřadil, takže na poslední místo bohužel musím dát Nico Benz klip. To hodně tahal dolů, celkově jsem čekal víc trošku, takže bohužel na posledním místě. Čtvrtém místě, což je takový, tam se pře trošku JB a Patrol, oboje nebylo nic extra, ale bylo to stále dobrý, takže třetí, čtvrtý místo, nevím kdo, na jakým ty se tak jako přou. Na druhém místě Diana, pěkný klip, bavil mě ten storyline, co tam přišel na konci, že to nebylo prostě jenom jako náhodný estetický shots, ale že to pak ke konci i nabralo jakoby nějaký příběh. Bavil mě ten switch, což je podle mě jediný člověk, co tam měl nějaký switch. Na prvním místě samozřejmě tady Eggy a jeho anděl, protože to, co jsem řekl, bylo to jiný, mělo to auru, mělo to vibe, temnej, zajímavý beat, což já cením nejvíc. Z určitých důvodů, ale snažím se stále být objektivní, být jiný úplně než všichni ostatní, zajímavý a ten projev, že si můžeme všimnout, že dokáže být prostě takovej jakože ha, ale pak když chce ty vole, tak udělá takovouhle prostě temnotu. Není to vůbec něco, co bych si poslechl asi, co bych se tak pustil venku, nebo doma, když hraju Fifu, ale jsem objektivní a úplně výborný. Pokud jsi to dokoukal sem, tak ti děkuju. Já doufám, že tohle mělo nějaký úplný přínos, že to nebylo úplně zbytečný. Samozřejmě, pokud bys chtěl nějaký beaty, tak jdi dolů do popisku, tam mám odkaz na svůj beat store nebo čekni kanál. A to je všechno. Čau.